Takže teraz ľudia, vítam vás z dnešného videjka so spievaním s Majcom Vajcom. Tento diel už natáčam asi 10. krát, takže je mi veľmi dobre, úplne usmiatý som, že no. A túto pesničku som si vybral, pretože sa páči môjmu kamarátovi, alebo mojim kamarátom. Možno sa bude páčiť aj vám, alebo neviem, alebo si ju nepočuli, neviem. Tak, počúvajte a bavte sa. Tušku papier dobre byť, sluchatka mám na uši, pripravené na veci, co ostatní položí. Píšu, nahrávam, beaty pořád vykrádám, pořád nemám solo track, asi to sám nezvládám, se zblázním. Jestli to takhle půjde dál, se neschlopne a ničemu a toho jsem se bál, se zblázním. Na to jsem si tenkrát hrál, minulost je za mnou, čekám co bude dál. Jsem namýšlený primitiv, si postradají vtip, jsem zelený jako ostatní, taky dělám kopu chyb, podprůměrný nudný rapper jako každý druhý, a to holky netušej, že jsem vlastně chudej, ne, řekl jsem si, že to změním a udělám všechno pro to, aby jsem takhle nežil, a ono se to daří, ty co se zřešali říkají, že je to dnes baví, Denis postrach ulice, kopu to jako hekise. Na výtu jsem sám, jako Kevin doma. Neustále tlemím se a to nemusím z ulice. Nejsem rapper z ulice, jsem černý jako vdova. Wait. Sorry, že jsem tolik trvá, nejsem ten, čo časem mrhá. Píšu a nikomu sloku nedám. Já nemám četříky, nechci, četrím si teraz na svý texty. Pro lidi, co cením, pro lidi, co mají už nějakou prestiž. Přijdu si jak Macklemore, Johnny není, ne, ale není for, jo. Sorry za to, že jsme svý, vzhledem na svý, chceme být nejlepší. Tak sorry, že můj ego trip, že tu toho udělám ti hit, za to, že jsem úžasný, to berte jako vtip, že kradu beaty na netu, že dávám jen rap o rapu, odsud čekám jako na chatu. No, jsem to dost posral, ježiš, ale srač. OK, dobre, koniec videjka, rozhodol som sa, že by som len, akože, že by som pustil pesničku, nechal by som to nahrať a potom by som to dal na YouTube. Lebo akože, keby